Čaute, čaute, vítám vás u nového videjka a ano, skončili jsme tady, bohužel, ne bohužel, ale ne, že by to nebylo fajn, ale prostě je lepší, o, co to, o, ne, nezabiješ, nezabiješ, o, to bylo jako fous. What the f? A zůstaň ležet, ale kámo, a my ho nemůžeme nezabít. Počkej, co to, co to je toto? Aha, my ho nemůžeme odjebat hned. OK, ten je nějaký těžší typek, OK. OK, tak, teď tě zabijeme. Tak tě zabijeme a prostě tě jenom odkopneme do háje někam. Ježiši. Jsem se bál, že bychom se zabili. A mám tři křížky, což jakože je blbý pro nás a bude ještě hůř, myslím. A, tak tady je Achilles. Nebo Achilles. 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 Ne, tady to není Achilles, to je někdo jiný. A, naštěstí po nás nejdou týpci. Hehehe, kiš kiš. You're Achilles boy. Connor, was it? Ano. I saw what happened at the townhouse. A fine mess that. Who are you? Samuel Adams, at your service. Achilles asked me to get you out of Boston. Explain. The whole city's looking for you. Oh yay, a criminal stalks the streets, wanted in connection with the massacre at the townhouse. Citizens are advised to call the guards if they see him. £10 to whoever brings this madman to justice. What am I supposed to do? Well, you can take down these posters for a start. Return to me once you remove the others. We can't be seen together until okay. These posters are gone. Jasně, takže nesmím upoutat nějakou pozornost, či? Jenom v to doufám. A jinak půjdu takhle. I've nothing more to say so long as those posters remain. Aby jsem skočil do té studené vody, ale stojí mi to za to? Ano, stojí mi to za to, tak pojď sem. Musíme jít tady k tomu týpkovi a schodit do vody. Jinak to je půjde. Tak, mazej do vody. My tady to zatím sundáme, tady tu věcičku. Hej, easy. To! Jak si nás mohli všimnout, týpci? Jak si nás mohli všimnout? Jak si nás mohli všimnout? Nechápu. To! Jak o nás mohli vědět? No, tak jo, tak vy chcete fight, tak pojďte hoši. Co ty šmejde, ha? Tak teď se ukažte všichni, ou. Oh. Co? Co uděláš teď, ha? Co uděláš? No nic, hovno uděláš. Au, to mě docela bolelo. Oh. Chceš taky takhle dopadnout? Já vím, že chceš, tak pojď sem. No. Tohle se nám nějak nepovedlo. Nevím, jak nás jakože mohli uvidět. Jo. Ale OK. Tak ještě toto sundáme. Nice, a je to. Čau pesané, no počem, no hodnej, no šikula. No, sice mluvím jak retard, ale takhle to u mě chodí, no, bohužel. A Samuel Adams tady se s někým baví o něčem, nebo co se to tu děje? Ah, Connor, there you are. I'd like you to meet Cyrus. Is he the killer? Peace. Cyrus is on our side, or rather, for the right price, he will be. Have you seen this man? Watch and learn. Sleduj a uč se. No? Oh yay! Word has reached us that the man responsible for today's shooting may have been in disguise. A wig and makeup tin were found near the scene of the crime. Witnesses describe a middle-aged gentleman of pale complexion fleeing towards the wharves, rifle in arm. Thank you kindly, Cyrus. Pleasure. Come on, then. There's still one last bit of work to do. No. Where are we going? Tak co musím udělat ještě? Nezvedněte míru své známosti. Oh. Nad trojku, jasně.
No, ale jak se máme dostat, jakože tam, dozadu. Oh, my musíme počkat tady na pána, nebo, jo, běží za námi, ok, já jsem myslel, že zůstane pozadu, ale naštěstí ne, takže. Takže je to fajn a já doufám, že, oh, na tyhle bych si měl dávat bacha. Ale no co, my to můžeme takhle obejít pěkně. Já nechci chytat ještě ten Almanachi, nebo jak se to jmenuje. Hej, no tak. Adame, pojď. Nevadí vám to, když já nazvu Adamem. Tak je to Adam, ne? Samuel Adams, no. To je dost nejný. My se musíme dostat za ně, no, ale... Tady, já nevím, jestli by to on mohl vylézt toto. Nejsem si jistý. A jestli to vyleze, tak je to bůh, hele. Ne, on to nevyleze. Kurňa. No tak ale jsem se dostane, ne? V klidu. Jo, dostane, takže nice. Tak, pojďme odsuď. Sem mám jít, nebo? No, tady jsme. Jo, mám jít dovnitř. Nejhledanější v Bostonu, no to jsme my, hele, to jsme my. Ano, piju tady citronovou vodu. Chutná děsně, fuj. A je to v pohodě. Oho, taková tma. Ty vole, no, nic nevidím. Já naštěstí něco vidím, jo, ale oni nic nevidí. Děkuji. Hele, já nevím hoši, ale já jsem se vždycky bál v tady těch chodbách jakoby chodit, když mi bylo tak 10 nebo 12 nebo 11, tak jsem se bál chodit jakoby v tady těch chodbách, jakož to bylo tak tajemný. Ej, počkej, jak to mám zapálit? Ečkem, ne? Jo, Ečkem. No, to by mě taky zajímalo, no, ale to nikdo neví. To je velké tajemství, jo. Ale asi bychom měli jít tudy, že jo? A jestli ne, tak ne. Tak půjdeme špatně, no. Tak, tady to zapálíme, aby jsme viděli na cestu. Oho. Jo, ale kam, že jo? Tady máš jakože dost cest. Ne čest, ale cest. Tudy to asi nepůjde, tak půjdeme tudy, se mi zdá. I když to je říká velmi rád, musíme jít za krysami většinou. Jo, jasně. Jo. Ok. Tak tady si to osvětlíme, jo. To jsou naše jakože... Torčky, jo. Torčky jsou tu. A, aha, tady už je konec. Ok. What the fuck? Oni to byli dvakrát. No wonder Achilles has taken such an interest in you. Ars. I don't suppose lockpicking is part of your repertoire. Sipej, že budu. Ale sipej, to umí každý. Jouma, až na mě. Počkej, jsme to otočit. A počkej, to bylo dobře. Ne, no tak. Tak. Tak, hop, hop, pojďme. Nice, bomba. Hotovo. Well done. The printer isn't far. Let us reconvene there. Tiskárna není daleko. OK. Nevzbudová pozornosti. OK, to máme dokončený. Tohleto misi. To na synchronizace. OK, takže půjdeme na šestou sekvenci nebo pátou, nejsem si jistý. A od ty pátý nebo šestý bychom měli začít chytat už ty templáře. Nejsem si jistý. Buď od šestý nebo pátý, ale možná i sedmý, takže tak no. Tak počkej, tohle si pěkně obejdeme, teda neobejdeme, ale prostě víte jak to myslím, takhle si to... neobejdeme, ale... Ježiši, oši, nechte mě bejt. Ty taky, co chceš? Dej mi to. Já tě nechci zabít, ale ty to chceš, ale. No, a nech mě bejt. A já jdu odsud. Ne. Tak vy chcete fight, tak pojďte, no, tak. Ty půjdeš dolů, ty taky, tak ne, no. Tak. Oh, chudák.
No. Oh. Au, jak dostal. Chudák, tyjo. Oh. Connor, ty vole, ten je dost jakože brutální. Brutální, no. Ještě tady byl týpek, že jo? No, dva já jsou tu. Tak se ukažte, hoši. Ukažte si. Já vám nic neudělám, jenom vás musím zabít, abyste mě mohli pustit na tu další misi, nebo prostě sem. Oh. OK, nice. Tak, co bude tady? You ask a great deal of me, Sam. I know, but I wouldn't be here if it wasn't important, if it wasn't vital. Fine. Just this once, though. In the future, such things will come at a price. Resetting the type is neither quick nor easy. To say nothing of the cost, should I be discovered. I shall not forget this kindness. Nor I. His work will see your last little bit of notoriety erased. Come, I'll show you how to leave now that order's been restored. Okay. Oh, now you've had a chance to see. Následujte sama. Okay. Sama. Nebo sama, no, to je jedno. Zavolí stráže závislosti na míře překročení zákona se může. Jo, jasně. Takže nesmí porušovat nějaké zákony. Jo, jasně. A když to bude důležitý, když si budu chtít prostě jen tak zafajtit, se taky jesmí. To asi ne, to. Why not just speak to someone and explain my innocence? You can't be serious. Bojujeme jednou lží proti druhé. Aha. Here we are. Speak with the Harbor Master and he'll see you home. Thank you for everything, Sam. I promise one day to repay the favor. Oh, I'm counting on it. Like this. Tak jo, no. Zastavení tisku a teď se půjdeme vrátit domů, no, tam kam patříme. Takže by se rád. O, oh, kam můžeme všechno. Hranice, jasně. Devonportová usedlost. Oh, tak půjdeme tam, že jo, tam asi musíme jít, nejsem si jistý. A je to dost možný, hele. Že jo. Nestačilo by dát prostě rychlé cestování, aha, to nejde. OK, no tak my se tam dostaneme jinak, hele. Oho, tady ještě je loď nějaká. Na tu se asi těším nejvíc. Ale na tu se těším nejvíc. Jestli ji budeme moci chtít opravit, tak to bude mega, hehehe. Tady budou vlci, ne, se mi zdá, když tady něco zapískalo. No, je mi jasný, že to nepískali vlci, jo, ale prostě... Tyha. Tak, jsme tu. Zajímalo by mě, co bude teď. O, co tu tady máme? Návrat ztraceného syna. O, tak to bude zajímavý. Welcome back. You left me in Boston. Nechal jsem věci, které. Well a zkuši. But experience is a better teacher by far. What of my father? Into the wind, I'm afraid. We have to find him. And we will. After the house has been repaired. But he's out there plotting who knows what. And what would you do when you found him? If you found him? You're a boy with a few months of training. He's a man, full grown, who spent decades honing his skills. If you're going to stand a chance against the Templars, you're going to need these. Oh, that's a mega. Go on before I change my mind.
Hej, pomoc. OK. A pojďme za ním. Jo, už běžím na pomoc, pane. Jo, hej, pomoc, už běžím. Tak. No pomůžu ti, jenom záchrana u řeky, jasně. Jo, nemáme času na zbyt, no, ale toto bude těžší v tom sněhu běhat, hele. Tak mě nežení až tak moc. Zase ta hudba začíná, no, zase dostanu copyright, ne, za tu hudbu. A naštěstí mě to dovolili, jakože, používat tuhle hudbu. Teda, když je to v té hře, tak mi to povolili, jakože, používat, takže je to v pohodě. Terry, ne, se jmenuje, nejsem si jistý. Nic se vidím, oh, ne! Ne, kurva! On musel skočit hned do té vody, že jo? Ne, to snad ne. No tak. Běž, Connore, vole. Kahetio, Tiki, nebo jak se jmenuješ, kurva. Pojď, běžíme, pojď, musíme mu pomoct. Pomoc, já už běžím. Ty kuk. Jak jsem se ho lekl? Ježiši, omlouvám se, to jsem nechtěl zabít vlka, no, máme to splněný, ale k čemu mi to je? K čemu mi to je do háje? Když my musíme běžet tam za tím týpkem, musíme mu pomoct. No, tak pojď, ne! Ale what the fuck, to co je toto? Běžím za ním jak vocas a stále nic. Stále nedoháním. Ani nedoženu. Když si to tak vezmu. Už běžím, kurva. Konorek! Kurva, pojď sem. Ne, už tě mám. What this knobend is trying to say is he's forever in your debt, sir. Who are you calling? Knobend? You, because you are one. What were you doing on those logs? One of the dangers of lumbering. We've got the camp set up a few rods off of here as we're cutting timber. We're hoping to open a mill in the area. There's a good place not far from the manor on the hill where I'm staying. I like you already. We'll have a look. Mise dokončena, no bohužel bez toho, bez té jedné úlohy, no bohužel, je to tak, já za to nemůžu. I'll miss the peace and quiet, but we can certainly use the wood. The manor needs a lot of work. That and other things. Meet me at the small shack by the shoreline when you have time. There's something else you need to see. What is it? An asset. Co se děje? Jasně. Takhle si budeme tady hledat jakože nový kámoše a ty nám budou dělat to a to a to, že jo, jasný. Jo, vylepšování usedosti získáte nové suroviny k obchodu, jasně. Ale to si myslím, že bychom mohli nechat na příští část, jelikož jsme u konce. A já vám děkuji, že jste se podívali na tohle videjko až do konce. Když tak tady zapomeňte zanechat like, či komentář, či odběr. A ještě vám strašně děkuji za neuvěřitelnou podporu. A čaute.